Chtěl bych za celou sezonu hlavně poděkovat všem lidem, kteří se na MMA podílejí, hlavně Martinovi Škvárovi a Martinovi Chalupníčkovi, kteří odvádějí pro české amatérské MMA neuvěřitelnou práci a víceméně tenhle sport díky nim se tady rozvíjí v České republice. Potom bych chtěl určitě poděkovat Jirkovi Mravcovi, který tady v Chomutově uspořádal takovýhle krásný gala večer o ty titulové pásy. Je to prostě finále celé sezony, který je opravdu skvělý a víc než důstojný. Já bych chtěl poděkovat ještě jednomu velice důležitému člověku, který dělá tady na MMA a rozhodčího, ale hlavně nám zabezpečuje chod a pomáhá nám s gymem, s celou jeho rodinou. A to je Lubomír Novák, Autodíly Soběslav. Já bych mu chtěl z celého srdce poděkovat, protože bez něj by určitě náš gym taky nefungoval a bez jeho rodiny. A zasloužíš si velký naše poděkování. Co se týče našeho klubu, dnes nám zápasili o titulové nádherné pásy dva borci, Tomáš Holás i Ženja Kucin, a oba borci vyhráli. Tomáš vyhrál ve druhém kole, Ženja hned v prvním, nenechali nic náhodě, jsou prostě skvělí, já nemám slov. Chtěl bych poděkovat všem, kteří nám v Gladiators Gym Veselí pomáhají a podporují nás jakkoliv, a hlavně všem, kdo tam chodí, a já jim všem moc děkuji ze srdce. Já jsem na ně neuvěřitelně hrdý. Můj domovský klub je Gladiators Gym Veselí na Dlužnicích, který vede Honza Kratochvíl. Samozřejmě jsem rád, že můžu být členem tohoto klubu, samozřejmě kde můžu i trénovat. Trénuje tam i můj syn a já můžu ten klub podporovat. Sezona letošní byla skvělá, bylo mnoho zápasů, byly pěkný zápasy, úroveň toho MMA jde nahoru, zápasy jsou rychlí, jsou bojovní, skvělí, takže ty bojovníci jsou čím dál lepší a lepší. Když jdu do klece, tak člověk je nervózní, má trochu strach, aby všechno proběhlo v pořádku, aby člověk viděl všechny ty údery tak, jak jdou, jak mají, aby nebyl nějaký nedovolený úder, aby něco nepřehlíd, aby prostě neudělal nějakou chybu, aby ochránil ty bojovníky a hlavně ty malí děti jsou strašně rychlí, akční. To je jako největší jakoby strach z toho, když tam jdete. Samozřejmě, když jdete ven a všechno je v pořádku a nic se nestane a zápas proběhne hezky a bez nějakých fuck-upů, tak je to hezký pocit a je to super. Bych chtěl poděkovat vlastně Martinu Škvárovi a Martinu Chalupníčkovi, kteří mě přivedli mezi sebe. Samozřejmě bych chtěl pogratulovat Zuzce Matouškové, která získala licenci číslo A také poděkovat, že mě vzala mezi sebe do týmu rozhodců, kde vlastně jsem s nimi mohl jet další sezonu v roli rozhodčího, jak centrového, tak bodového, kde sbírám vlastně zkušenosti a tím bych chtěl poděkovat všem.